Zdravím vás všechny zpátky u Shadow of Tomb Raider. Hnedka, na začátku bych chtěl jenom zmínit to, že teďka tady teda nemáme žádné titulky, ale že nedávno, asi tak před 4 dny, děti vyšla lokalizace česká právě tady na tuhletu hru. Stojí za ní tým, který už má těch her na svědomí víc, a to konkrétně lokalizace.net. Já musím říct, že je to fakt super, protože kompletně všechny titulky, nabídky jsou přeloženy do češtiny. Je paráda. A i když třeba si s tou angličtinou poradíte, tak čeština je prostě mateřský jazyk, že jo? Takže tímto bych chtěl poděkovat tady za tuhletu češtinu. Ještě jednou zmiňuji, že za ní stojí tým lokalizace.net a můžete se podívat i na jejich stránky, které jsou právě stejný, jak jsem říkal, tudíž lokalizace.net, a máte tam těch her přeložených víc a můžete jim pomoct i nějakým příspěvkem. Pomůžete v další tvorbě, aby třeba těch češtin přibývalo i v budoucnu. Rozhodně by byla škoda, kdyby začaly hry chodit jenom v angličtině a nikdo se nevěnoval tomu překladu. A na druhou stranu to musí být celkem mravenčí práce, tady to všechno přeložit, vytáhnout texty ze hry a hrát si s tím tak, aby bylo všechno komplet v češtině a šlapalo to. Takže určitě, pokud máte rádi hry v češtině, podívejte se tam na jejich stránky a najdete tam určitě víc titulů. To třeba si pamatuju, tak je tam GTA 5, to je obří titul, taky přeložený do češtiny. Teďka dělají na nových projektech, to tam všechno najdete. A taky můžete pomoct nějakou tou podporou, nějakým tím příspěvkem. Jo, ještě jednou děkuju. A teď už se budeme věnovat klasicky průchodu tady touhletou hrou. My jsme ztroskotali v džungli a Lara vypadla někde v hluboko džungli Peru. A teďka jde sama na vlastní pěst a musíme se dostat aspoň k nějakému členovi toho letadla. Letěl tam ještě pilot a vlastně Jonah. Po těch teďka nemáme ani páru. Vylezli jsme akorát z ty hluboký džungle, tady už je trošku sluníčka aspoň. A musíme teda najít nějakého toho člena z ty naší posádky z letadla, kdy vůbec někdo přežil. Ale kruci. Dobře, já jsem chtěl zkusit, jestli se nevyšplhá Lara nahoru, ale ona to pojala tak trošku jako, že bych chtěla dělat bungee jumping bez lana a to hold, tady ta hra takový nadšení nezdílela. Že tady po tom haluzovým skoku jsme na druhé straně. A na to se dostáváme blíž k tomu letadlu. Padenýmu. Kde by mohl být nějaký ještě ten přeživší člen. Ale každopádně no, moc naděje bych tomu nedával.
Tady sice nikdo není, ale máme tady už první tábora, takže se můžeme podívat na skilly a když tak změnit nějaký outfit, jestli to bude možný, jestli nám to už ta hra zpřístupní. Já to radši uložím, to vlastně neuložím, protože tady nefunguje F5 jako rychlej save. No nic to nevadí, že jdeme k ohňu si sednout. No, můžeme jenom doufat. No a ještě k tomu, jak jsem hned začátku v úvodu mluvil o lokalizaci.net. Tak. Vlastně na tvůrcích tady toho překladu. Tak hnedka v popisku pod videem můžete najít taky o tom zmínku. A můžete si tam klidně skopírovat i tu adresu. Nevím, jestli se to zobrazí jako hypertextový odkaz, to asi ne, ale bude tam prostě těch adresa, takže si to jenom nakopírujete a můžete se chodit do vyhledávače, kdybyste náhodou chtěli mít jistotu, nebo si tak nevěřili, že to napíšete správně, ale na tom není nic kazit. Stránky mají jednoduchou, dobře uchopitelnou adresu. Tak. My už se jdeme vrhnout na dovednost. Trénink hledače vylepšuje lařiny průzkumné a pozorovací schopnosti válečník. Vylepšuje boj a zbraně a sběrač. Tak výrobu a utajení. Uvidíme, co si dáme teda. Vymykání dovedností. Vyberte si dovednost na učení z modrého, červeného nebo zeleného boxu. Dovednost s bílými obrysy již máte. Malé boxy jsou odemčeny, když je zakoupena sousední dovednost. OK. Některé dovednosti musí být nalezeny ve světě a nedají se koupit. Jo, to je třeba, jak tady jsou různě rozesetý ty hrobky. Tak. Z těch dostanete ten skill a nemůžete ho koupit. Musíte si projít tu hrobku a dostat se vlastně až k té truhle nebo k tomu samotnému artefaktu, který vám zpřístupní tu danou dovednost. Aha, dobrá, takže ještě cesta dovedností. Ečkem se dostanete ke všem cestám dovedností získaných ze stažených hrobek s výzvou. Takže zatím je to zamčený a během pozvěný minulosti, nebo někdo, kdo to má v angličtině, jak to má Echoes of the Past. Ty můžete tady tuhle tu první odemknout dokončením kovárny osudu. OK. Dobrá, tak tomu se pak dostaneme časem. To ještě bude chvilku trvat, než se tam probojujem a proderem tady tou džunglí. Takže a já chci co? Jedna za hrobku s výzvou. No, takže z toho teď nic. Musíme si projít hrobku. A přemýšlím, co si dáme, protože tady asi by se nejvíc hodilo něco na té zkušenosti. Když tohle není špatně, při tichý likvidaci automaticky prohledáte nepřítele. Celkem hodí. Tohle to máme? Nemáme, jak to? Jo, jenom to, co svítí bíle. Navyšuje kapacitu plíc, připadá pění. Kombinuje se s námi. Útok hada. Proveďte nenápadnou likvidaci bez
Farmování a kolik netřeba. To by se mohlo hodit. To si vezmeme. Dává všem pistoli nástroj na světlici. Světlice podpalují nepřátelé bez zbroje a okolní nepřátelé na několik vteřin oslepí. To není úplně špatný. Navyšuje množství uměle vyrobených prostředků z každého zdroje. Okay, tak teďka mám dilema. Máme prvců, co jde pomocí instinktu přežití odhalte blízké artefakty, monolity, pokladnic, kářový mapy a batový průzkumníka. Jo, to bychom mohli vzít. Máme jeden dostupný bod ještě. Takže. Můžeme něco vzít, ale ono většinou stojí ty dobré dovednosti dvě. Dva body, takže to bude trošku těžší něco tady najít. A nebo si to prostě necháme a ten bod použijeme později. Ani nepotřebuju, protože to celkem jde. Ten čas není tak malej. Vizuální asistence přiměření na hlavu. Můžeme to zkusit jako. Já to asi nepotřebuju ani. Můžeme to zkusit. Třeba mě to ukáže, že jsem ve skutečnosti levej a že to potřebuju. Oh, tohle to chci. Ne, tohle to už vím, co chci. Tohle to musíme dát, jasně, protože tady potom můžete padnout skoro odkudkoliv a nezabije vás to. Takže určitě snížení zranění vysokých pádů. No a jo, to je to, co se říká, ale už bych si třeba vyměnil outfit, ale nemůžu. Takže nic, no. Zatím z toho nic nebude. Burňa ani ten tu bedničku nemůže otevřít. Dobrá, něco máme tady, tak prvně si zaplaveme tady pro ty věci. Používá se k léčení. Ty listy maky si prvně vyberem. Něco je tady, tady něco máme a tam nemůžu proplavat, protože se Lara prostě zasekne. Dobrý, tak už můžem na hladinu, nebudu tě topit, Laro. Neboj, to vydržíš. No to teda nevím, ale... Když to Lara říká, tak to bude stačit. Musíme zase do vody. Protože to není úplně to, co jsem chtěl. A tak Lara vydrží celkem dlouho pod vodou, takže to je v pohodě. Zaber. Zapíchni to. Tak. Chudák malá ryba. A nemůžeme ji vybrat, to je škoda. Třeba by z toho mohly být nějaký special materiály.
Ale přeříznout lana. Ty vole, kapibara bez tak. Už mám dva ty šroty, takže ještě jeden a... A bude hotovo. Tak tohle se asi nehledala, ale vadí, taky se bude hodit. A tady jsem něco viděl. Tady něco se blejskalo. Určitě bude něco zahrabaný. Jo, nezdálo se mě to, já už jsem se lekl. Provazový šípy. Zatím nemáme ani ten luk. To bude trošku problém. Chce prvně najít ještě jednu tu součástku. Bude asi jedna ta bedna. A pak můžeme odřezat to vybavení svoje. By to mělo jít, ne? Super. Máme tady hrobku s výzvou, takže to bychom mohli udělat potom. Mám takový tušení, že už bych měl mít na broušení, nebo na broušení ty ingredience. Jo. Ingredience mám, jenom to musíme nabrousit tady z inventáře. A no, už máme nůž, můžeme jít odřezávat. Počkej, moment, ještě jsem se chtěl podívat na něco. Jo, super, máme tady už na výběr i ty bonusový obleky, tak si vezmeme něco, co nám bude přidávat XPčka třeba. Bude zajímavě tady to. Bonusový XP za nenápadný zabítí. Tady víc. Já tuku. No, zdraví se během pauz v boji regeneruje rychleji. Větší XPčka zálo zvěře. Nic. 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 XPčka zálo zvěře a míření delší čas pomalení. Tady XPčka bonusový za nenápadný zabití. A nepřátelé díl odhalují Laru. Co říct, člověče? Těžko říct, co si z toho vezmu, ale buď tohle. Nebo spíš... Tohle. Tohle spíš, protože toho je jednak péčka bonusový zalo zvěře a jednak každého zdroje získat víc rostlin a minerálů. To je takový obyčejný, ale bonusy to má dobrý. Bonusy to má suprový. Já asi budu sázet na to. Zalet si vezmeme potom někdy. Teďka budem preferovat bonus.
A druhý lano, že jo? To bylo vidět už z začátku, Lara. Co nic říkat. Tady ještě máme tvrdý dřevo, trošku bem stromek. O, tady jsou ještě materiály, super. Brdo, já jsem myslel, že tu kapibaru dostanu, nebo co to je. A ono mě to zdrhlo. Tam někam do křeka, kam zatím nemůžu. A jako jestli se ptáte, proč furt používám to kvéčko, tak je to kvůli tomu, že tady fakt ty džungly to mají tak propracovaný, že ten předmět na použití snadno přehlídnete. A já se teď musím dostat teda nahoru k tomu druhému lanu. Abych to odřízl a mohli jsme si vzít konečně ty naše věci. Tady skočím na to. Jo. Točíš tam rostlinku. Skočím zpátky. Nová rostlinka je na zlepšení vnímání. A máme na to i challenge. 5 rostlin z korun stromu nazbírat. A novej dovednostní bod. Ples zpátky. Brdě, to jsou skoky. Jezdem si pro vybavení. Nebudu si tady hrát na Tarzana. Když to by byla spíš jeho Jane. Konečně jsme u naší truhličky s vybavením. No to vím už. Tiskem Q si zvýrazníme důležitý objekty. Ale už tady drtím Qčko jakou dobu. Tak už můžeme zabít tady nějakého toho ptáka nebo něco. Nebo nějaký zvíře obecně. Bum. To je dobrý. Vole, to rychle utíká ta mrcha. Zajímavý, že ti ptáci se vůbec nebojí. Tak ale, jo. Tady je trošku chybka, no. Když to ptáka střelíte a ono zapadne kousíček za, tak se k němu nedostanete, protože vás to za texturu nepustí. No to je tuhý zvíře. Myslím, že to padne na ranu do hlavy. Lézt po stromech. No jo, můžeme. Máme 2 kvítka z koruny stromu z 5. Ale tady bude spíš... Jo jo, tady je hrobka s výzvou.
Uvidím, jestli vůbec do ní můžu vlézt. Tak zatím nic. Zatím se prej nic konat nebude. Budem jinam. Budu se dostat sem nahoru ještě. Kde tam je další rostlina v koruně stromu. To bude spíš tady z té strany někudy. Vole, to je rychlý. A ne, to jsem nechtěl. A za to je zajímavý, že za takového malého ptáka je víc expů než za kapibaru. Bo, já tomu říkám kapibara, ale nevím ani přesně, co to je. A? Nějaká zaseklá opice. Pěkný, jak dělá Lara ty ťápoty i v hlíně, nebo v blatě. Je tady to prostředí takový, že interaguje s postavou. Kapesník. Čemu nám tady bude kapesník? Nemůžu náhodou vyrobit třeba ten cepín? Výroba vylepšení. Vylepšování potřebujete nutné části zbroje a dovednosti. V inventáři zvolíte zbraň a klikním na ikonu vylepšení vstoupíte do menu. Zvolíte dostupné vylepšení a potvrdíte. Vylepšení se na zbraně aplikuje automaticky. Dobrá, dobrá. To tento reflexní luk teďka používám, ale tenhle má daleko lepší statistiky. Takže si vezmeme asi tenhle. Luk puká huky. Který prý dokázal procházet mezi světy. To bych chtěl vidět. To bych zajímavý. Dovednosti necháme, až budeme mít dvě. Aspoň. A půjdeme už dál. Tady zabiju nějakého ptáka. Pobereme nějakou tu zkušenost. A bude to. Já se dělám, odkud se tam dostanu, ale jak si tady nic nevidím. To je jedno. Jdem dál.
Škoda, že se to nepočítá, protože to kvítko vypadá stejně jak to, co je z koruny stromu, akorát je tady na zemi. To bude zajímavý. Co je krapec špatně? Vypadá to, kdyby to něco potáhlo Miguela. To bude zázrak, jestli to vůbec rozchodí. Tady nic není, takže jdeme tou přímo vzhůru. Po nějakého ptáka tady mě ustřelí. XP jsou dobrý. A potřeba. Jestli to byl Miguel, tak už s ním máme, ne? Nic moc dobrýho. Teď je Lara tak trošku prdelí. A jenom trošku. Druhá kočička. Tak s tím už jsme vůbec nepočítali. A jako jestli se nám podaří je zabít, tak bude pěkná kůže, ale jinak budeme pěkně v prdeli. Seber? Jo, nesebere, to je mimo vytyčenou zónu. Tady budeme mít hezky nachystanou arénu. Ještě dívám, jak si můžeme vyrobit šípy. Ale zatím to asi nejde nijak. To nám ukážou. O, už se to začíná přituhovat. No jo, a je to jasný. Ty vole. Bum, druhá rana. Výborný, zatím by to šlo. Bum, třetí rana, paráda. Ne, teď jsem tomu vyhnul. Ty vole. Bum, a je to.
Oh, musím tomu uhnout. Dostal. Tak to byl hezký úhyb. Oh, ne, dva jsou tady už. To je špatný. Rychle mačkat. Fko. Ne, dobrý. Už ho zapíchla sama. Tak mu vrazí taky tu deku do hlavy. Laro, neser se s ním. Škoda, no, co už. Ale aspoň nesežral ladu. A to je výhra zatím. Za takovýto situace. Jo, tvrdý přistání. F1 se vyléčí. Dobrá. Vyléčení už jsme. Tady jestli něco jde, tak si to pozbíráme. Může být dál. Naštěstí jsme Jaguary přežili. Což tak pozoruhodný. Ale my díky tomu můžeme pokračovat. A pořádně tady očešu všechny bylinky. To je všecko, budeme používat. A bude se to hodně moc hodit. Zvlášť pokud tady bude víc takových přepadovek. Tak hezky bílou barvou vyznačená cesta. Budeme se mála ravidat. A tady už je letadlo. Tady pár surovinek. No a dál se podíváme v příští epizodě. Díky vám za sledování, za podporu. Doufám, jestli užíváte průchod tohletou hrou. A v češtině. Díky již dříve zmiňovanému týmu lokalizace.net. Mějte se pěkně. Čau.